Nazdár. Tak hele, já se jmenuji František Koláček. Narodil jsem se v Břežanech, ale už jsem v podstatě Pražák jako poleno. Je mi 47 let, ale vypadám na 42. A myslím si, že jsem nejlepší recepční ve střední Evropě. Jeden nějaký spisovatel řekl, udělejte kruh kolem člověka na svém místě. A já si myslím, že kolem mě se dá kroužit hodně dlouho. Takže pamatujte si, Franta Koláček, recepák. Nazdar.